Tak díky. Já jsem si připravil několik takových nesouvislých faktů možná. Jestli teda sledujete Euroseptik, tak už to stejně všechno budete vidět. A jestli ho nesledujete, tak ho sledujte, abyste příště všechno věděli. Celá eurozóna musí letos vydat dluhopisy za 1,1 bilionu eur. To jenom pro představu, jak jsou teda zadlužený ty státy. Dluh Slovenska je 50% HDP, což je 35 miliard euro a jeho státní rozpočet je 12 miliard euro. To znamená, že slovenská vláda je zadlužená na 3 rozpočty dopředu. A to nesmí samozřejmě platit silnice, důchody a tak dál, aby mohla splatit svůj dluh. Slovenský rozpočet má o 40% víc výdajů než příjmů. A do toho eurovalu poslali 7,7 miliard, to bylo jak padla ta vláda, což jsou 2/3 jejich rozpočtu. Pakt stability a růstu, což je vlastně ta smlouva, která má zaručovat to, aby to celý fungovalo, byl porušen už zhruba 100krát od toho roku 99 teda. Což je jako zajímavý, když je tam jenom 17 zemí, že jo. A příjem řeckého rozpočtu je 60 miliard eur a jeho zadlužení je 400 miliard eur, což jako svědčí o tom, že to je samozřejmě nesplatitelný, teda ono to tak bylo. Oni teďka, že jo, si zkrátili ten dluh o 70% nebo kolik, takže na ně míří žaloba od 110 držitelů dluhopisů, že to je nezákonný takhle přestat splácet svoje dluhy. A Itálie, což je taky velmi zadlužená země, má nemovitosti za 500 miliard eur, takže a má třetí největší zásoby zlata na světě, takže Itálie může své dluhy splatit velice lehce, pokud se jim bude chtít. Pak tady mám pár komentářů k tomu ESM, ale myslím, že Vítek Jedlička už to říkal, že rada guvernérů sama o sobě rozhoduje o všem, je jakkoliv nenapadnutelná, stojí mimo veškerou legislativu všech členských států i mimo legislativu Evropské unie, ne, ale nemůžeme se jich nijak domoct, ty guvernéři nikde neplatí daně, nemůžeme žalovat ESM, nemůžeme žalovat guvernéra, nemůžeme žalovat nikoho, nemůžeme se podívat do jejich dokumentů a aktiva do ESM se musí přesunout do 7 dní, pokud si to ESM usmyslí, což pokud vezme v potaz běžný bankovní proces, tak má třeba slovenská vláda 4 dny na to, aby poslala peníze. 84% zákonů už teď vytváří Brusel a pokud tedy předáme s tím fiskálním paktem a s tímhle vším ještě další pravomoce do Bruselu, tak potom jako, jak se ptal bývalý německý prezident Roman Herzog, proč jsme teda zvonili těmi klíči v tom 89. Vždyť tohle není parlamentní demokracie. A poslední poznámku mám, že vyšel, myslím, předevčírem nebo kdy na Focusu článek. Focus je takový pravicový bratr Spiegelu. A vyšel tam článek, který se jmenuje Volksabstimmung jetzt oder nie, tedy referendum teď nebo nikdy. A tam byla anketa, chcete, aby se o pomoci pro Řecko rozhodovalo v referendu a o těch dalších přesunech. A pro možnost já es sind schließlich unsere Steuergelder, tedy ano, jsou to nakonec naše peníze z daní, hlasovalo 95,4% ze 4000 čtenářů. Takže i v Německu už to pěkně vře a jako možná ta revoluce je za dveřma. Děkuju za pozornost.